No, jeden. Akorát jsem spíkol červenou. To je dobrý, to se nic neděje. Já chci si natočit tu silnici krásnou, víš, já už jsem si to natočil na tu cestě zpátky. Kedy ťa navštívim? Idem teraz domov za 2 týždne No. a potom by sme mohli spraviť za nové. Čo ty na to? To môžem, no, žádnej Možno problém. aj tlačiare, ne? Alebo Mám, keby mám, náhodou mám. som potreboval niečo vytlačiť. Zanesem ti aj papiere prázdne. Který? To Ne, já tlačárna. mám papír, já mám papíru dost. A tady si takhle to nařídím ještě. Tak a už teďka, no, já si potřebuji natočit ten úsek asi na Suli, tam je to nejhorší. Jo, to To je to odjebané všade do piče. to je všude, ale že jo, někde právě, Nedisciplinovaný seru na teba. no. Chodia na červenú, všade Takže jako. jo, to, dneska byla diskuze zrovna, já jsem dostal pozvánku do Depán na 2 hodiny o clearing a tam byla přesně diskuze o co se má udělat, aby to prej bylo lepší, že v tom depu všechno a tak jsem k tomu řekl svůj názor, protože já jsem hodinu a půl seděl u Mitra, že jo, posledně, protože se mi objevily zase 2 škody, a za který vůbec absolutně nemůžu, ani se nevěděl, o co jde, tak ať mi to ukáže na fotce. On mi to ukázal, ale já jsem mu říkal, ty vole, teď mi řekni, jak takovouhle škodu můžu udělat za jízdy, jo. Já jsem měl jednu jedinou cestu s tím autobusem z Kornevu zpátky a to bylo otlačený, to bylo prostě promačklý od někdo to někde narazil, ještě tam byla žlutá barva namázlutá, rozumíš. Takže to bych nemohl udělat, ani kdybych chtěl takovou škodu, jo. Tak dneska přesně o tom byla diskuze, tak si všichni, jsem schválně právě řekl, ať každý řekne, kolik má škod na FI a kolik jich udělal opravdu, že jo. No tak všichni říkali, jo, jsem udělal 1, 2, mám jich tam 5. Áno. No tak přesně jsem říkal, hele, to je vaše filozofie, která tady akorát udělá nepřátelství a nedůvěru, že jo, v tom depu, jo. Počúvam, až minulé mi A volal. oni to furt brání, že No. už je šířej, že se snížil počet škod, že jo. Prostě, že jo, že jsou spokojení, že náklady na škody jsou nízké. No, tam mám tiež 2 škody, aj neviem, kedy som ich urobil. No, ale teď já říkám, ještě jsem Mitrovi řekl, ty vole, jak mi to pojď předvíst, jak takovou škodu udělám za jízdy někde, rozumíš, protože ten autobus jsem měl jenom z Podlebu zpátky na Linderučletu a nikde jsem si ji nebyl, že jo. A měl jsem ho jenom já teda, to je pravda, ale podle mě to namačli někde v depu, nebo do toho někdo něčím narazil, že jo, já nevím, startovacím strojem nebo něčím. Tak, tady to je výborný, tady přesně je ten asfalt rozjebanej, Počúvam, mi hovorí, že som telefonoval za jazdy. A hovorí, že počkaj trochu. Mitro. A ja mu hovorím, že ale ja netelefonujem za jazdy. Ja ho vždycky vypnem, keď mi niekto volá. No. Mi hovorí, že ne, že telefonoval, že tam videl na pohľad. Nein, Unschuld, Unschuld weiß, ja. Že videl ma on, kolega. No. Kolega si ma nabonzoval. Som telefonoval a pritom som netelefonoval. A ja mu hovorím, že Vitro, počúvaj, ja mám krátke vlasy, už čo robím, mám toto, takto, len tak si robím vlasy. Koľko to určite videl a myslel si, že telefonujem a nabonzoval ma. Máš telefon, skontroluj mi ho. Potom ešte za mňou došiel, na tom sa nájde na taký pohovor, čo podieva každý pol roka a zase prvé čo bolo, že som telefonoval, jebe, ja som netelefonoval. Hovorí. A keby som bol telefonoval, tak sa ti priznám, že teraz som není malý chlapec, ne? No. Čo? A nikto sa načapal, ale nabonzoval. No a tak to potom, tak to chodí. No. Nevím asi, kedy to bol. To bol asi ten odborov, ten trpatý. Myslíš Dogana? Nie Dogan. Ne, Dogan. Druhý odborov. Mangal, Javed Mangal možná. Taký on je, ten Sri Lanky. No, tak to vím, no. Ten ma nabonzoval. Nikto iný ma tam nevidel, Ale pamätám. to víš, oni tam do Mitra se pustili, že přišli prej nějaký šoféři z Nesodenu, z Nobiny, že jo, a Deší a okamžitě dostali skupinu, kterou chtěli, protože oni mají tu další tu že jo. A teď se tam právě tyhle ty hastani začali všichni do toho strefovat, no ty mi to říkal, no to jako s tím já přeci to udělám, taky jsou pravidla, jestli chcete avertéry předčasně, tak to musí podepsat aspoň 3/4 šoféru, že jo. No a různý, že jo, přesně, já jsem mu říkal, hele, každý šofér přijde po mně a lupou mi prohlíží autobus, ale aby napsal, že nesvítějí světla, jo, nebo že tadyhle visí jiný ze střechy, že jo, to nikoho ani nenapadne, jo, to je přesně vaše politika, jo. Presne teraz, jak som nastúpil, som zapal svetla a porad do tie penta jebla. No. Hlava.
To ona jebne, ale já jsem třeba potkal večer autobus, který nesvítil, já na něj blikám, já jsem myslel, že nezapnul světla. Ne, oni nemohou zapnout, oni nešli. To se nedá udělat čiárně na jednu stranu. Když se ty postavé taxíky do prostě strany, že se dostane do piče. Ne, tady je problém všechno. Jo, že ten Dogan si stěžoval taky na to, jak ty Norgesbusáci a ty zelený, jak obsadějí zastávku a čekají tam. Já jsem jim volal už 3krát z Guneriusu, že jo, ve směru z centra, že on přijede o 2 minuty dřív, on tam začíná, že jo, před Guneriusem a tam ti stojí a za ním je fronta v pohodě, že jo. Jo, tak už jsem 3krát volal, ať zavolají na Lejravajen do Lilestrému, ať tím prostě řeknou, ať tam nejezdí tak brzo, že jo. Ne, to stejně neudělali, nebo jo, tuhle zrovna jsem měl babu pochcanou v autobuse, pochcanou, normálně mokrou. Tak jsem volal trafiklederovi, že jo. Ať mi zavolá policajty, vysledal jsem na to, že bylo 9:30, mám 10 končí, jo. Ale stěžovalo si tam překvapivě hodně lidí na ty trafikledery, že jim nechtějí pomoct, jo. Že prostě na ně serou. Ale taky, čo tento chrápu do piče a potom no. Tak to si tam stěžovali, to jsem byl docela překvapený, hodně si mě stěžovali. Děti zrušil asi 10 poobědných tužeb, to piče hlavně rané. Jo? Přišel příplatky. A jak to? To přeci nemůže. Dobrý, ale ten hodil, tak mi tam drbol asi 10 dole za 2 měsíce. No mě ubyli taky noční, teda, to musím říct, že mi ubyli. Budeš to vlastně od 2000, hovorím se. A měl jsem vědět Obertin, když mi zobral ona, vás naplňal. A měl jsem vědět Obertin, když mi zobral poledne. Čiže teda do polnoci, keď robíš do poledne, že to je jako pa peňazí. No, to jo. Za mesa. To víš, no, jako já musím říct, že přesně jsem tam říkal, já jsem tomu prostě ztratil důvěru v téhle firmě a motivaci hlavně jsem ztratil, jo. Co já se tady budu snažit jak vůl, jo, když stejně mi tam napíšete škody a ještě přesně jsem mluvil o Egenmeldingách, že jo, tak já jsem neměl žádnej za 18 měsíců a říkám mu, hele, ty vole, v Unibusu jsme aspoň dostali los a dopis, že jo, a můj návrh je, nemáš za měsíc žádný Egenmelding, tak mi dejte 200 platů, že jo, nebo 300 a uvidíš, jak vám poklesne nemocnost, že jo, když za to zaplatíte, jo, a přesně, jo, to je přesně jejich filozofie, že jo, třeba jsem už spočítal, že 7% je prej průměrná nemocnost. Já když mám 0, tak jim ušetřím 25 000 za rok. Tak kdyby mi dali 5 kilo, nebo teda 200 kilo za měsíc a nej 2400 za rok, tak furt ještě ušetří. A věřím tomu, že spousta lidí by radši jezdila, než aby byla doma, že jo? Když by viděli, že za to mají. No? Když byl teda na operaci, ale to jsem si musel dát. No je, no tak je něco jiného, operace a jako nemoc je něco jiného, ale ten Egenmelding, že jo? A nauka mi ještě nezaplatila minulého roku, čo mi za těch 7 No, to věřím, no. To je přesně ono. Dluhuje 8 000 za 7 000 korun. No. 1000 eur. A rozumíš, to já říkám taky a pak ještě každý mi říká, že jsi debil, vole, jak si vem Egenmelding vyserce na ně buď doma, že jo, ale tak zase přijdu o ty příplatky, to je pravda, že jo. Tak, tadyhle si nafilmuju, tadyhle ty dělníky boží. Za chvilku skončím a pojedu zpátky. On takže přijde Ondrejk. No daně. Tak se mi chce stát, že to dojdem na starou, že jim to No, kamarád, já jsem tady jenom zažil krizi, to jsem tady byl měsíc nebo 2. A tak jsem si to nedovolil a na mě ti přilona přišla sračka, že jo, jako průjem. A normálně, já jsem normálně to byl vyplašený, tího. Já jsem to vydržel sice na tu znárou, debil jsem měl zastavit kdekoliv. Normálně jsem sral krev, člověče. Tak to jsem měl teda strach. Tak dobrý. Jde von? Já jdu ven, já půjdu zpátky, takže on přijde